On my neck, chrome drop top. Zdar si, vítám vás u nového videa a tentokrát jsem tady opět na Survival Games a jsem tady s Matýskem. Jej, ahoj. Seš? Jo tady. Myslím, že pod mostem, ježiš, já jsem spadl zase. A dnes teda, jak jsem řekl, tak si zahrajeme Survival Games, je to už naše jako nějaké třetí vydání. Jo, s tím noobem Jakule. Ty seš noob. A furt to, Matýsek noob, já to umím. Co to dělá? Ono tě to odpálí někam do vzdálené dimenze. Ok, tak jdeme tady na nějakou. Oh damn! Fajn. Jo, toto je super mapa. Ok, jo, tohle znám, to je mapa. Tak jdeme dál na tu Matýsku. Běžíme pryč, než jdem do středu. Jo. Aha, 213 sekund, já jsem si koukal. Matýsku, že ho běží za mnou, nebo zkusíme střed? Ne. Zrhle. To vláče, vidíš? Hezký vláče. No, nevím, já mám malou část. Ty bude teda 30 minut. Neříkám, jak dlouhý bude video, bude dlouhý podle toho, jak se nám bude dařit v těch hrách, a já mám otevřený okno, kde jsem se ho zavřít. Shit. Jo, teď ti tam budou jezdit fára. A co jako leké z něho vysvědčení? Jo, jinak točíme to ve den. Když se dostalo vysvědčení, teda jen pro ty, co nebyly takové velké socky, a dostali to vysvědčení hned. Jo, já mám když tak match a dia chest play, takže easy. No, to je všechno super, ale já mám se zhovno. Já vím, ty jako vždy. Tak jdem jinam, pojď. Ty prosím tě, to by musím zavírat. Spanky prosím, jdem. Nic bych ti nedal, ani stupenku, nic by to ode mě nedostal. Možná tak přetržku, nebo bych tě vyhodil z vlaku. Dobrý den. Zdár. Dobrý den. Hej, jsme za vás. Hej, kámo. Tam je nějaký typek a má Roberta, proč se dívej. Já si jdu pro čestku, dívej. Kde? Jo. Ne, já to beru. Dej mi něco, mám hlad. Ne. Pokud slyšíš ty zvuky v pozadí, tak oni pojď za chvilku zmizí, takže no stres. Pojď ho zabít, pojď ho umlátit, tady je typek, pojď ho zabít. Já mám Stone Sword, myslíš si, že týpek, který... Ne, nemá nic, pojď ho umlátit, má jídlo, pojď ho umlátit. On má jídlo, tak to do něj jdu. Hej, ujni Jakule, já ho sundám, já nechci ale sundat tebe. Ty jsi taková... Hej, neko. Ne, já ho vyhantím. Já hantím tebe. Au. Jsi do té vody. Pojď, ukážeme mu, co já ho znamená. Nikam strkat nebudu. Takže už dělej, to jsou dva kritika. Je v prdeli, máš ho, Matýsku. Ale vidíš, jaká jsi. Jo, měl luk. Jo, ale tak to bylo luk. Dej mi jídlo, já mám hlad. Já už nemám. No aha, ty už dostaneš, že nic mi nedáš. Ty pravdu... Však se ti dal rybu a mrkev. Ty večeřka, ne? Jo, asi je. Já na to budu dívat. Ne, to je Pedro. Dívej, Jakule, jak hezky plave. Já neplavu, já... A, to je fakt Pedro, to si se mi děláš prdel. Jo, tady čestka. Můžeš snížit listí. Tak to ti jdu vybrat. Bacha, máš tam týpka. Já vzal. Oh shit. Fajn. Mám. Nebo netýmuju. Mám vůbec. Já ho zabiju. Zabiješ? Oho. To je mama. Jo, on si myslí, že budem týmovat. No, tak to je asi hodně na umilu. Týpek hodně na umilu. Mátí mámu. Shit, jo, nice. To mě dole další, máš ho? Já vím. Jo, nice, Jakule. Pojď, jdem nahoru, mám pro tebe věci. Já tam taky, já mám kamenný meč. No, já mám blaze a takové věci. Chest plate pro tebe, ty jo. Nice, daří na to, že jde už takovou lamu, jak se chtít. Já to můžu dívnout, kde si chceš. Ne, dobrý, kde seš? Na, tady máš věci, ty. Já už jdu. To jsou ti youtuberi, všude někam spěchají. Ne, to ti nedám. Youtuber. Dobře, tak
nejsi youtuber, tak si... Tam je ten most, tam je taky hodně čest, tady pojďme nějak vyřešit. Pojďme ty redtubere, na, tady máš ještě helmu. Jo, tak... A ještě nějaké jídlo. Hlavně, tam, hlavně se na něho nikdo nedívej, to je strašný herec. Já jsem herec. Ty viděl jsem ještě, že 60 dnů zkupu kluku. Jo. To je kule, jak se ti tady chce. Až budu mít AVPčko a Simo, to jestli přejmenuju, tak se si jmenuju Matýskou a Diodu. Fajn. O co, že to nedáš? O co, že si na to nevzpomeneš? Si to napíšu do deníčku. Jo, já se to vzpomenu, jen že problém bude v tom, že já nebudu mít AVP a Simo. Můj kámoš včera vyhrál 60 euro. Kým je pošle. Vyhrál? Jo, Knife. On vyhrál Knife za 60 euro. Pojel rozporovací, tak mu nezávidím. To je, o rozporovací Knife jsou na... Ale on ho okamžitě prodal a on mu Letenu, to nějaký typek koupil. Víš, jak ty? To bych se nechal. Záleží, co to bylo. To není nějak... On jen to nenapsal, on je... To nic není, já tady určitě bude nějaká čestka, jo. Jo. Já bych přes ten moc nechodil, s ním mám hodně špatné zkušenosti. Mám jídlo, Matýsku. Já taky, Matýsku, ale... Matýsku, to je challenge, pojď to přejdem. Já se bojím, Jakule. Ne, ale jestli spadnu, Jakule, já tě zabiju. Si vezmu tvoje věci. Tady jsou nějaké... Nice, easy. Já tady už nemůžu spadnout. Dívej, já teď Jakule spadne, teď sundá někdo s lukem. Škoda, já mám luk. Jakule, ale ty videa, co natáčíš s ostatním. Pojď to luk, prosím tě, a nekoktej tady. Tady nekoktám, já ti jen říkám, že bys měl s Norbím přestat točit. To ti dává všichni dislikey. Já bych ten vajíčku hledal, jakože jsem chtěl přemýt. Ahoj Norby, jestli se na tohle díváš. Nekouká, ale... To je dobře. Nechápu proč, Norby je dobrý a mluví do videa. Je... Je to noob. Není, neurážej ho. Hudu. Prostě nebudeš ho urážet. Ty však hejtujte Matýska, nevím. Jo, hejtujte mě všichni. Já vím, že mě máte všichni tak rádi, tak mě hejtujete. Tady žádná čestka. To jako len, nechceš někdy zajít na CSko si zahrát hru, já tě potáhám. No, ale do hrobu mě potáháš, možná. Z té tvojí, prosím tě, nějaký ten silver tam, jednička, dvojka. Ty počkej, já něco zkusím Matýsku. Já jsem šerif, ať ne, nech, vypadni si kvůli. Já vím, já tě potlačím, běž. Jo, já vím. Ty těká spadne. Ne! Jakule? Ne! Matýsku! Chtěl víc? Počkej, tady nic není. Do prdele. Pomoc, Matýsku! Chtěl bys ten Minecraft 5? Vydělej! Ježiš, na ty noobe. Děkuji. Tě tam pošlo zpátky, škoda. Jo, okej. Takže... Okej, to byl hodně dobrý výzrp. To už nikdo byl, protože je to otevřený. Takže já bych asi si prohlížel mapu a handil ostatní. Tady nějaký externý městečko. Je tady nějaká čest. Ej, kde jsi? Já jsem v tom městečku. Ej, město. Jsem přístavu. To je Western chuj. Nějaké staré město Indiánů. Indián. Taký Indián. Tady je čestka, to je určitě vybraný. Jo, jsem Indián, vadí ti. Okej, mám boty. Vadí ti, že jsem Indián. Ne, ty máš kalhoty. Na. Proč jsi zpátky, že jsi kalhoty? Já mám kalhoty, mě stavím. Nemáš kalhoty. Ale já mám kalhotky. Tak ale... Jako v normálu. Jako v normálu. Jo, ukáž. Ježišmarja, fuj. Musí být strašný vidět. Hej, máš dnesku čum? To je úplně provizorní tyč. Shake, then ask me, ježiš, sorry. Vole. Shake, then ask me, házej, ne? Co bych ti měl dát? Uj, tady máš sýp. Jsi mi dal semeno svoje? Jo, přesně. Tyhle Matýsku, ty se nezaj. Já vím. Shake, then ask me, okej, nechám to. Nemáme rád.
No, počkej, u tebe se dá i normálně hrát. Klidni se. Tady nic není pod molem. Dáš mi ban. A to už jsem už dělal několikrát zase. Hej, co bude v těch horách? Budeme posvírat na horolezce. No, normální. To něco možná bude. Jakole, zkusíš bungee jumping bez lana? Možná zkouším. Nechci zkusit znova. Ej, ne, nejdem nahoru, pojď do tento baráku. A já ne, tady dívej, tady nějaká červená roztekla budova. To je farma, ty si nepoznáš farmu jako. Tak já vím, že ty jsi vidlák, ale... Já jsem, no, vadí ti to. Ty pušu své krávy, svůj gang krav. Jestli ti to vadí nějak. Sežeru tady dortík. Farmář Matýsek, já tam u dort, aha, já jsem sežeral rybu. A tady ty vybraný Matýsku, tady nikdo nejde. Farmář Matýsek. Kde ten dort? Jakule ho měl, hi-ja ho. Já jsem nahoře. Matýsku, retard, Matýsku, retard na 12 hodinách. Matýsku, řekl jsem mi to, Matýsku, jo, je mrtvý. Jo, tak ty si tam někde fajtíš. Co měl? Já jsem tam spal. Máš 4 irony a tyčku. Mám to si strž výškám. Výška si strž tu tyčku. Ale nice, Matýsku, já jsem asi iron match. Pojď do středu, tam bude krafty. Matýsku. Já nevím třeba. Tohle video už má 10 minut. Ježiši. No, přes 10 minut. To je naše nejdelší video. Nej, tady je. Nej, tam Nelos. Ježiš. To on tam skočí. Já mu řeknu Nelos, tam on tam skočí. To je fakt. Ale já jsem tam nechtěl skočit, fakt. Naaa. To jsou já zme. Retarde, nemám jídlo, vo. Pojď na střed, dělej. Nemám jídlo, nemám jídlo. Ty můžu tak hodit luk, ten mám hodněkrát. No, když to mám taky luk několik. Jestli to sežereš, tak... To bych ti jinak ten luk nedal. Další pí, máš jídlo? Hen máš na středu, ty chuby si tam... No, už máme cítro, hungry body. Já taky. Matýšku, tvým úkolem je se nad jídlo, jinak tady si ní postýpáme, ale... Je, zase máme hlad. Tak to minulé video, udělám... taky měli hodně velký hlad. Já si teda udělám to. Dobrá, si dáme všechno. Jednu hlad. Hele? No. Ne, jednu, já bych dal aspoň dvě. No tak záleží, jak bude dlouhý. Není tady nic? Ne. Ale počkej, pojďme do toho baráčku se zákem pít. Počkáme tam, až bude to čest restart. Ale, no a to kde? To je kdy? To nevím, to si už něco střihnout. To je jedno, ale... No, ale já mám hlad. No já taky, já teď už budu stát na místě. Už jsme jen 4, takže ještě 2. Počkej. Je Česka. Jo, máš? Jídlo? Ne, nic mě nebylo. Kocky to vybrali. Já jsem ti říkal, pojď do těch hor, a ty ne. Ale já ti nahoru, víš co, vysoká. Já si budu zjistil jednu písničku, dál jsem do toho timelapsu, pokud jste neviděli. To je za We are one, fight forever. Znáš? Hej, počkej, nepůjde. Počkej, jo, půjde. Aha, to jde? Pojď to vysockujeme. Dějte. Kdy? Jo, jde to. Hej, ty sousando. Díky za mrkve. Já jsem si to vůbec nevěděl, možná to vůbec jde. Pojď, no pobude. To pobere všechno, ne? Takže pokud já nevím, jestli centrál, tak tohle vychytávka se na lídlo. Ty volám nesi jíst, ani to vážně nenapadlo, že se to takhle dá. Mám říct i pšenici na chleba? Ta, jo tyhle, ty jsi češtinář, ty máš Minecraft češtině, tak to jsi velký kluk. Ne, hele. Nic tam nebylo, nic pro nás, my máme. Ne, jako, to ještě by jsem si určitě slyšeli vlak. Boha. Slyšel jsi vlak Matýsku? Boha jeho, ano, slyšel jsem vlak. Teď já to zakecám. No, já se mluvám, ale to prostě bylo tady naše pendolino. A ne, nejezdím na pendolino. Počkej, ty máš pendolin. No, za barákem mám pendolino. Já byl jim na Šumperku, protože taková prda. A ne, ty jsem vlastně takhle svůj festnou plohu. Kde jsi? Ty vole, nečeš náhodou navigaci na GPS? Jo. GPS souřadnice ti pošlu. Jsem na středu.
Kempím tady, nenapíšu. Napíšu. Jo, napíš. Ne, napíš, je, jak to, že jsem ruky, nebo ruka, ne, ne, ruky. Tomáš, já nevím, jak to oni myslí, to jsem, protože to jsou prostě hodnosti. A ty si co? Napiš něco. Já jsem ruky 9. Ty jsi taky, ale ruky. A proč píšeš, vole, XD? Co jsem měl napsat, jako? Třeba... Jakutati is my fuck... Ne, Jakutati is my... ne, I am Jakutati is bitch, nebo něco takový, no. I am Vidla, jsou napsat. Matýsek, pojď do toho vlaku, pojď já na průbočím, třeba někoho potkáme se, to já fakt něco nevím dělat, vole, tady te... Ty vole, to fakt bude třeba 30 minut a hra, to mě fakt poser, to ne. Jaha, tak... No, tak už je date match. Pojď ho zabít. Kde ten poslední týpek? Já ho nevidím. No taky ne. Víš co, nejdem do sebe, sundáme nějak jenom, kdo ho najde. A to. Takže, jo, vystřel si tu šíp, ano, v pohodě. Jo, on je vedle mě, šíp. Jo, ano. Nech mě. Fajn, nechoď tam, on tě střelí blesk. Pobereme si ty jeho věci, jo? Pobereme si ty jeho věci, pak půjdeme do sebe na kusom. Či je lepší, jo. Aj tak tě rozsekám, o co? Jo? Kde seš? Jo. Talon X, cože? Já nemůžu zvednout. Chceš Iron Sword? To... Teda, chceš Iron Sword? Půjdeme Iron Swordem, mám taky Iron Sword. Ne, tak pojď. Jo, tak pojď. Oh shit. Ave. Na tisku víš, že nemusí nechat já, protože to točím já. Fajn, tak tě nechám. OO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 O
champion. Oh, prostě jsem Matýska, to bylo celkem easy. Nechal jsem ho. Super, super. Takže výhra hezky. A dáme ještě jednu. Matýsku, to podíváš ještě jednu. Už se berou. Já to říkala ze začátku, že ty čumáky rozdílou. Fajn. Jo, vypadá celkem cute. Co říkáš, Matýsku? Tady máš nejčestku, tak pojď vybrat. Na tom stromě? Mhm. Dobře, a... We are one. Tam je crafting, jak to vidím dobře, jo. Já hanuš se. Jo, aha, ty si všimáš teď, že se hraje. Nechal se dělat melouník. Pojď ten, pojď za mnou. Ty jsi za mnou tu. Doufám, že nemá někdo tady, jak utíkáme mi meč. Tady je česká. Nech to, já si beru. Půden. Jo, pojď ty zabít to. Tady máš. Ne, pojď zabít tady tu. Pojď to zabít. Hej, to je dost malá map. Au, ne, hlavně mě nebyt. Ty nebyl, ale tady byl toho Shadowfire, pojď ho zabít. Fajn, tady další. Pojď to umáčit, Matisku. Můžu utíkat, ne? Jsi nějak malá děvka. Promiň. Ty vole. Co se to teda nějak tak tady rozletělo? Je mrtvej, okej. Okej, kolik máš HP, okej. Já mám lagy. Já mám lagy jak svině. Zas? Jo. To je... To jsem pošifoval dort. Ty jsi mi sežral můj dortík? Má dva doberty, tak pokud chceš jednoho doprčit. Do prdelky srčit, takže to jsi ty. Takže to nejsi s tím a ty. Ne, počkej. Pak Matýsku! Shit! To jsem... Já ty kriple! Já mě lak! Ty jsi totální retard, vole! Ty mě zabiješ, já jsem tě ochránil život. Já jsem ti zachránil život a ty mě pak zabiješ. Hej kámo, přijde, že tě nechám zemřít a pak zabiju i tu.
Lol. Ty jsi takový kundihvíc, kundibád, já nevím, co prasečí mozek, opravdu jako. Promiň. A s touto peckou dneska končíme. Takže já nevím, že Matýsek chcít, najde Matýsek. Už je mrtvej? Ne, ještě nejsem mrtvej. Už hrozně chcítneš. No, ale s toho libomotor dneska končíme. Jak vidíte, pošefoval jsem si tu maximálně, vyhrál jsem jednu hru. A kdyby Matýsek nebyl zasraný zráce a lager a polský komp a ruský internet s připojením se slovenským, který byl skřížený s maďarským, tak bychom to vyhráli, protože prostě mě zabil nějaký tady kříženec. Mě jsem ty vole kamať. Jo, dík. Ti potom natáčení tak vole s Bill Bitchem, nebo Robert, tady můžu si vybrat. No, takže pokud sami dali, volíte radši odběr. Nedávejte, shut up. Si to nezaslouží, je zlo. Ticho, takže nech je mluvit, takže. Nenechám tě mluvit. Pokud chcete se jako s tím Matýskovi, tak jako pojďte vypoukovat na tsk.sgček, tsk.sv.lomintrogirus.cz. Nebo nedostaneš výpko. Ani youtubera, si děláte reklamu. já si myslím, že Matýsek se nechcípne, pokud vidíte to, co vidím já. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr a zatím čau. A zdar. Vidíš, já jsem tě nechtěl zabít.